Číselný obor 0 až 100 početní operace v oboru čísel 0 až 39, strana 8, cvičení 5. Přečteme si zadání. Příklad graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpověď. Přečteme i otočenou nápovědu. Nápověda. Mhm. Pokud někoho zdravíme, měli bychom se na něj při pozdravu dívat. No tak to by měla být samozřejmost. Když někoho zdravíte, dívejte se na něho, protože tím říkáte, že nemáte nekalé úmysly. Když se na vás někdo nedívá, pozor, zbystřete, přečteme si zadání slovní úlohy paní učitelka potkala 35 žáků a všichni ji pozdravili. Při zdravení se dívalo 30 žáků na paní učitelku, ostatní žáci se při zdravení na paní učitelku nedívali. Kolik žáků se zachovalo nesprávně? Tak to zjistíme celkem pod kde pak to máme napsáno. Tady 35 žáků, 35 a i hned s názorním 10, 20, 30, čili 3 desítky a 5 jednotek, 1, 2, 3, 4, 5 při zdravení se dívalo 30, dívalo se na ní, ano, to mám zjistit, 30 žáků. Takže 30 se dívalo. Tak teď jdem poškrtat. O, ne, tři desítky, ne tři jednotky. 10, 20, 30. Tyhle se na paní učitelku dívali. Vypočteme, kolik se nedívalo. 35 minus 30 minus 3 desítky, ty jsme poškrtali, rovná se 5. Výborně. Tak. Kolik žáků se zachovalo nesprávně? No my se snažíme psát vždycky odpověď tak, aby jsme přesně řekli, co udělali, dobře nebo špatně. Takže si to odpovíme. Pět žáků se při zdravení na paní učitelku nedívalo, ale to se mi zdá, že je hodně dlouhá odpověď a to by se nám sem nemuselo vejít. Takže zauvažujeme a zkusíme něco kratšího. Takže tentokrát odpovíme přesně podle zadání této otázky. Kolik žáků se zachovalo nesprávně? Pět žáků se zachovalo nesprávně. Pět žáků dlouhé u na konci kroužek, se, se zachovalo za cho lo nes p v ně n s háčkem. Nesprávně, nesprávně. Přečteme po sobě. Tečka na konci věty. Pět žáků se zachovalo nesprávně. Tak, ale vy všichni se budete chovat správně, protože víte, že když někoho budete zdravit, tak se na něj dívejte. Když se na něj nebudete dívat, máte nějaký nekalý úmysl, nemyslíte to vážně. Nem On pozná, že ho v tu chvíli nezdravíte úpřímně.